Za kilo prej. Hele, až najdrvin možná připlatí, aby se nebyla. Počkej, já mu brznu, já mu zavolám. Za kolik to bude hodně? Že tě tady necháme. Nohy jsi zmil? To já poznám. Hned se s tebou jinak jede. Hele, ale... Když se ti chybí, jde to rohlík. Yeah.
Z toho, že jako se tady něco děje, že obnovila se nějaká tradice, tak prostě oni chtějí, aby se účastnili nějakých kulturních akcí. A každopádně jako ty lidi to jako celuje a prostě jsou nadšení tím, co pro ně dělám. Já jsem starosta místních hasičů Žandov, jsou to dobrovolní hasiči Žandov. Já dělám starostu, vlastně jsme založili hasiče, je to rok a půl, tady prostě žádný takový spolek nebyl, dřív tady ty hasiči byly, ale zanikly, tak my jsme to obnovili, tu tradici, pořádáme různý akce, jako je Masopust, Dětský den, Čarodejnice,
aby prostě tady ta vesnice začala trochu žít, aby prostě ty lidi tady se trošku stmelili dohromady a aby prostě ty lidi jakoby drželi spolu pohromadě.